Spoluobčané sudetští Němci, uvažujte v této osudové hodině. Mladiství fanatikové, kteří volají po násilí, netuší, jaké množství hrůzy a zkázy obsahuje slovo válka. Neprožili ještě bubnovou palbu. Vy však, mužové a ženy sudetoněmeckého lidu, poznali jste peklo války. Prožili jste hrozné válečné zimy v Karpatech a v bitvách na Soči. Sloužili jste v zajateckých táborech. V zázemí jste živořili a na frontách jste krváceli jako žádný jiný národ v Evropě. Mrtví by museli opravdu povstat ze svých hromadných hrobů. Varovat vás, zapřísahat a volat k vám nedopustíte, abyste byli podruhé vedeni na jatky jako oběť ctižádostivosti nelidských politiků bažících pomoci. My, němečtí sociální demokraté, chceme být čisti před svým svědomím a před dějinami. Ovládání palčivou starostí o mír Evropy a budoucnost našeho domova voláme k vám. Rozhodněte se pro smírnou cestu. Voláme k vám, ke svým spoluobčanům bez rozdílu světového názoru a politického vyznání, aby spojili svoji vůli k zachraňujícímu činu, k vytvoření mírového a konstruktivního bloku. Obracíme se k lidu heslem spojení všech sil pro mír a svobodu, pro lepší budoucnost sudetských Němců a pro novou Evropu rovnoprávných národů. Wenzel Jaksch je jedna z málo zaznamenaných osobností českých dějin. Já když jakkoliv byl původem Němec, německý sociální demokrat, tak je nepochybně součástí českých a československých dějin. A pro mě jeden z jeho mnoha velmi zajímavých textů a pro mě textů, který se mě dotýká, je jeho výzva sudetským Němcům ze září roku 1938. Vyzývá je k tomu, aby se postavili Hitlerovi a násilí, aby se postavili do boje za mír. A říká jim to jako člověk, který sám zažil válku na vlastní kůži.